Sexmy se míří na Kladenská divadelní prkna. Příběh o dvou mužích, kteří se po 53 leté hibernaci probudí do světa, v němž jsou jen ženy. Přesto to pro muže není dobrá zpráva. No, ženy, muže viní za všechno špatné. Tudíž muž je cokoliv, co si špatného a je potřeba ho eliminovat, nebo nebo ho převést do ženského tvaru. Pro je to super, já tam mám obrovský oblouk od, toho, od té přesvědčené větkyně po tu ženu, která pochopí, že rovnováha je strašně důležitá. Rovnováha a tam ti muži patří. Nové představení je inspirováno filmem, který patřil k ikonám 80. let minulého století. Nejen proto jeho převedení na jeviště není úplně jednoduché. Samozřejmě vybudovat sci-fi svět na jevišti je vždycky trošku takzvaně šajstlich. Takže aby to fungovalo, aby se člověk převedl do toho, do jiného času, do, do budoucnosti, tak to chce, dejme tomu, specifičtější přístup, ať už světelný nebo scenografický. Sexmise je plná úsměvných míst, současně ovšem nabízí i řadu podnětů k zamyšlení. Já doufám, že tam jako nahlídnou na to, co to je totalita, protože tam ta, to je hodně o té totalitě a že jim to trošku připomene tou vtipnou formou že tohle není správná cesta. Sexmise vznikla přímo pro Kladenské městské divadlo. Poprvé se divákům představí 26. a 28. března, následně jednou v dubnu a dvakrát v květnu.